Dneska si zachytám štiky na lžíci. Docházejí mi plandavky, tak si je budu muset jít vyrobit. A koupím si na to materiál v mém nejoblíbenějším obchodě. A ten je tady. Tak přátelé, jdu si vybrat nový nástrahy a budu trošku dneska vyrábět a improvizovat. Asi bych vybral nějaký tyhle ty menší. Ty jsou jako pěkný. To je dobrá plandavka, dokonce výrobní cena bude nižší než normální zpětky, která bude možná lepší. Tady bude větší, takže vezmeme takhle. Vezmeme si tři velký. A vezmeme tři malý. Bude dobrý. Tohle by mohlo být dobrý na streamu třeba. Tak máme lžičky a můžeme jít vyrábět, ale jelikož nemám žádnou vrtačku, tak jsem musel zastavit za odborníkem na vrtání do lžiček. Přátelé, nacházím se v nejlepší autodílně na světě ve Zruči u Radka Bima, Jirky Bima, a potřebuji vyvrtat do lžiček na žrádlo díry, abych s ním pak mohl chytat ryby. Takže jdeme na to. Tak Radku, máš vrták na to? Tak přátelé, díry máme úplně teďka vyvrtaný v těch lžičkách, nezbývá nic jiného, než ten setup úplně dokončit. Proto tady mám speciální sadu, takovouhle pěknou krabičku. A aby se každý ptal, co to je, já řeknu, že jsou to Spoon Spice Savage Gear. Máme tyhle ty lžíce vyvrtaný Radkem Bimem. Díky Radku ještě jednou. Pak koupil jsem si tady kroužky, co budeme potřebovat. A samozřejmě trojháky, co jsem měl doma, nikdy moc nepoužil. Tak, je to tady. Jdeme si vzít třeba nějakou tuhletu malou. A první, co uděláme, že na ní nasadíme ten kroužek. Takže uděláme... Zezadu, no tak je sedě. Jo. Roztrhnu. Ty vole. Ale ono aspoň vidět, jak ty kroužky jsou kvalitní, jo? Že se ti hned nerozpadnou, že to nejsou žádný laciný... krámy. Tak máme tam jeden kroužek, ten větší je úplně super. Tak, teď ještě ten druhý, co jsem si tam předpřipravil. Jo. Tak. Kroužek tam máme. Tak, super. Dva kroužky, teďka krásně tam vyberu nějaký trojáček. Tak jo. Máme náš produkt hotovej, my si teďka na to půjdeme něco chytit, tak jdeme. Ale co si budeme povídat, já jsem si dneska vybral úplně nejlepší počasí, strašně prší a bude pršet dál a dál a dál, takže jsem na to zvědavej. Ale budu mít jednu velkou výhodu u vody a to je, že tam nikdo nebude. Tak jdeme. Já už se těším. Tak, tentokrát na Lukášovo smetí chytat nebudeme a připravíme si naši lžíci. Tak, máme tam jedno wolframové lanko. Tak, nastražíme lžíci. No to je pecka. To je pecka jako blázen.
Nekece, že já tam mám rybu na první nahoz. Do prčic. Padla. Kurva. Škoda. Netrefila. To mě mrzí. No do prčic. To bylo pěkné. Další výpad a opět jsem to nesek. Sakryš. Sakra. Na kus lžíce. A je tam. Wow! Bože můj! Tyvo, tady mi vypadla jiná strana. Bože. Podívejte, jak to vypadá komicky. Ale namočíme si ruku. Ale to. Hele, to je do vody. To rozpoleš. A tak se do vody. Jo. Přátelé, já mám ohromnou radost, protože na tenhle ten záběr jsem čekal celou dobu. Už jsem byl nešťastný, už jsem se na to chtěl vykašlat, protože ty ryby byly 4 záběry asi a ty ryby to nedobíraly a teďka přišla ta poslední chvíle, kdy na tuhletu parádu to zabralo pod nohama malá štička, ale je úžasný, jak u toho vypadalo, že by si chtěla dát nějaký desert. A je to super, prostě když něco chytíte na takovýhle nesmysl vlastní nástrahy, tak o to vás tyhle ty momenty fakt vás víc baví. A jsem šťastný dneska jsem spokojený a je to super. A pokud se vám tohleto video líbilo, jak chytám s tou lžičkou, tak určitě nezapomeňte dát odběr, nějaký like, komentář a třeba napište, na co kuriózního jste chytali někdy vy. Dost by mě to zajímalo. Můžete se těšit určitě na další speciální videa, který pro vás chystáme a máme už trošku předtočený, takže zatím se mějte. Čau! Ty pro ty navijáky, no tak by zasloužili nějakou péči. Tak co s tím uděláme? Co bys potřeboval? Potřeboval na to dát nějaký vlasec, co si můžu chytat. Vypadá, že jí má odlehčenou. Jo, to už si měl to podíval Jerry. Přesně. Trošku okousaný. Tu ten vlasec asi před lety. Ten je tam položený už hodně dlouho. Tak jo, jdeme se na to udělat zblízka.